Kyrgyzstán. Země, kde v jednom dni obrazně přejedete z vysokých hor přes krajinu ve Středomoří a afgánskou pahorkatinu až na mongolské stepy. Země s milými a pohostinnými lidmi, kde vám paradoxně hrozí větší nebezpečí ze strany policistů, kteří jsou schopni vás okrát pod jakoukoliv záminkou. Země, kde u muslimů, kteří tvoří 3/4 obyvatelstva, má hlavní slovo žena. To je Kyrgyzstán. Pohoří Tian Shan. Pohybujeme se ve výšce kolem 4000 metrů nad mořem. Ze strmých skal činících do oblak jde hrůza a vzrušení. Náročná cesta. Tisícová převýšení, horské bystřiny, plesa a ledovce. Tento sestup mě teda úplně odrovnává. A to ještě nejsou dole. Hory nejsou zdaleka tak opuštěné, jak jsme se domnívali. Celkem dobře se dá od místních pastevců koupit potraviny, vyráběné z mléka, nebo domácí chléb. Těstoviny s čerstvě uloveným králíkem byly opravdovou lahůdkou. Pastevci jsou zároveň i lovci, ale cestu do vedlejšího údolí neznají. Máme novýho ďuka. Kyrgyzstánskýho. Hledání cesty po dvou dnech vzdáváme a sestupujeme zpět dolů. Zkusíme to jinudy. V další urtě se nám dostává vřelého přijetí. Za večeři chtějí na místo peněz pouze lano, které celou dobu tahám na zádech. Kvůli počasí ustupujeme z hor. V pustině, daleko od civilizace, nacházíme centrum oddycha s termálními lázněmi. Není problém sehnat levný odvoz i na dlouhou cestu, ale komfort nečekejte. Step může někomu připadat depresivní. Desítky kilometrů je na rovina a pár jurt. V jedné z nich jsme si proti trudomyslnosti koupili kumis, alkoholický nápoj ze skvašeného kobylího mléka. Ale to pěkně hnusný. Dalšímu přesunu využijeme koně. Chybou komunikace s průvodcem nás ovšem dovezli na místo, odkud nás měla domluvená maršrutka vyzvednout až za 3 dny. Měníme plány a jdeme maršrutce naproti. Není zde signál, tak nemáme žádnou možnost dát řidiči zprávu, že nás má vyzvednout jinde. Téměř všichni onemocněli něčím. Musíme se dneska nějak dostat do vluch. Nějaký komentář? Zatím jsem se neposral. Vidíme. To
Poslední dvě noci by... ...by nekonečný. Po předání vzkazu přes projíždějící auto nás náš řidič nalézá. No, vypadá to, že to přežijeme tentokrát. Takže uvidíme. Poslední dny trávíme v Biškeku, hlavním městě Kyrgyzstánu, a pomalu nad zákeřnou nemocí vítězíme. U některých z nás se ovšem její příznaky projevovaly ještě dlouho poté. Užíváme si vše, co nám město nabízí. Vrací se nám chuť k jídlu i ztracená kila. Kousek této své rázné země si odvážíme sebou.